duchovní společenství, sdílení úmyslů, vyjádření díků i prosby. Tím je jedinečná každá mše svatá. A my vám o víkendu nabídneme hned dvě. Z pražského kostela svatého Karla Boromejského budeme přenášet v sobotní den mši svatou, kterou povede monsignor Zdeněk Wasserbauer, pomocný biskup pražský, na poděkování za 80 let doktorky Marie Svatošové. Začátek je v pravé poledne. V neděli ve svátek slavnosti Ježíše Krista Krále se můžeme připojit při mši svaté k účastníkům diecézního setkání mládeže, konaného v Ostravsko-Opavské diecézi. Živě od 10:30 z konkatedrály Nanebevzetí Panny Marie v Opavě. Na televizi Dobrých zpráv.